Dobrý den, přátelé. Je tady neděle večer a já vás vítám opět s Krudimi. A tady stojím na pomyslné hranici mezi starou a novou Krudimi, protože stejně jako většina okresních měst, když se i Krudim rozrůstala a rozrostla a je tady nová zástavba. A nyní vás vezmu k památce, která je na samé hranici, jak jsem říkal, pomyslné. A to je kostel svaté Kateřiny. Je to takové zajímavé místo, protože ten kostel je reálně ze všech stran obklopený novými stavbami. Z jedné strany řekou a z ostatních stran v podstatě paneláky. A už jsme tady. Jo, takže vidíte. Nové stavby a tady je ten kostel, kostel svaté Kateřiny. Teďka, když jsem si hledal informace pro vás, tak jsem zjistil, že to byla původně malá hřbitovní kaple, někdy v 13. nebo 14. století, spíš 14. A v současné době je to po kostelu na Nanebevzetí Panny Marie, u kterého už jsme několikrát byli, tak je to nejdůležitější kostel v Krudimi, nebo druhý nejdůležitější kostel v Krudimi tedy. A teďka vlastně zde byla nedělní večerní mše svatá, které jsem se účastnil. A tady už se blížíme k hlavnímu vchodu do tohoto kostela. Jo, takže tady jsme z druhé strany. Na tomhle kostele se mi líbí ta věžička, kterou jste mohli vidět z druhé strany. Já vám to ukážu ještě takhle. Ještě trošku popojdem. A tady je strom. Tak nevím, jestli ta věžička bude vidět. Ještě trošku. Kousek. Tady vidíte částečně. No a tady je nábřeží řeky, za ní známá krudimská restaurace Greenhouse. Tamhle je druhá známá krudimská restaurace, která se jmenuje podle tohoto kostela Kateřina. Ono celkově celé této čtvrti se říká Kateřina. No a tady se posadíme na nábřeží, kde je onen krásný výhled, jak už jsem vám posledně ukazoval. Za mnou vidíte, nevím, jestli vidíte, měli byste vidět někde, tak nevidíte, ono je tam špatné světlo. Vzadu vidíte kostel a jo, trošku tam vyčnívá mydlářovský dům, ale není vidět věžička. Dnešní video bude krátké a chtěl jsem vám hlavně ukázat ten kostel a na závěr se s vámi rozloučím myšlenkou, kterou jsem zaslechl na online konferenci, již jsem se tento víkend účastnil. A ta myšlenka je o tom, že bychom se neměli rozptylovat, protože náš život je příliš krátký na to, abychom si do něj pouštěli různá rozptylovadla. A důkazem o tom, jak je rozptýlení nebezpečné a zároveň účinné, tedy negativně účinné, je to, že když si vezmete krotitela lvů, tak jakým způsobem ten krotitel krotí lvy? To, co jsem slyšel na té online konferenci, bylo, že ten krotitel vleze do té klece, a nebo do té manéže se lvy, a má v ruce stoličku, která má 4 nohy, a on vlastně v podstatě mává před obličejem tomu lvovi tou stoličkou a upoutává jeho pozornost. Až ten lev nakonec zapomene na to, že on je tady ten predátor, že on je ten, kdo by za normálních okolností tomu krotiteli hravě ukousnul ruku nebo mu udělal něco jiného. Jo, takže chci vás vyzvat, abyste přemýšleli nad tím, že každý den se počítá a že by bylo dobré si do každého dne dát nějakou denní rutinu, nějaké poskládat si ho
z nějakých pro vás důležitých věcí a nenechat se rozptýlit. Je to takhle z mé strany všechno, mějte se pěkně, budu se těšit na zítřek, opět tady s Chrudimi. Ahoj!